samozřejmě zase nestíhám, protože mě dneska nezvonil budík. Takže jsem velice šťastná, budík jsem měla na 7. Měla jsem tam asi 3 budíky a nezvonil mě prosím pěkně ani jeden. Takže jsme s Eninou teprve, kde? Výborně, úplně super den a ještě nemáme pláčení. Ruku. Aninko. Aninko. Počkej. Blíž nemůžu. Můžete jít asi sem, akorát si musíte držet někde mimo. Chci zavolat Merinu. Ale mě neutěší. Čerti hrajou kůželky. To je bouřka. Není. Je? To je normální tohle. No a to řekni. To i naše Eny napíská. Jo. Se nechá od nich asi nahánět. To je hustý. Eninko! Oh. Nekoplej, nekoplej. Jenom vyhrožuje. To se jenom předvádí, no. To říkám, že se bude to. Se past jinde. Je to Eni? Je to Eni? Je to Eni, je. Jo, je. Eni, ty. To je Eni a Eni, no. Eni a Eni konflikt. Merčare taky. Mary víno. Eni. Divím se, že Mary se... Eni. Jdeme radši do prdele, ne? Jo. Eni chápe. Drží se radši daleko. Tam máš psi? No, no tak. To je jako všechno. Tam bude kolo místo psů. Koně si jdou tamhle a Eni si tady zůstává. No, tak. No a je po dešti, nebo začíná dešť, no ale jde to pryč, ne? Nejde. Je to sem na nás, viď? Jde, no. Jde to na nás! Staroj tam dovede, no. Hele. Merča jde za ní. Je to je Čiko? Jo. Ta černá to je taky nebezpečná, ale... Jo, to jsou vedoucí. A do prdele. Oni jsou tady 3 vůči kobyly, ne? Takový dominantnější. A jde po ní Merča. Zase, tyjo, to je jí Fleming. Prej nazdar. Juňajs, co ty tady děláš? Merča a Eni. Vedle, tímto jako by nevidla ty... No a Merina si ji bude hlídat asi. To vypadá. Že ji bude chránit. Ona ví, že je od nás. Merinko, ty jsi hodná. Eni, ty jsi hodná. No, obě dvě jste hodná. Já tě nechci.
Dí. A to, co mají na těch hlavách, to je co? Maska. Jo. Maska proti mouchám. Tak. Já ti zasíná mobil. Koukám. Zasíná. Mám u spodu baterie. Máš úsměv? Úsměv. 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 Co? Úsměv. Nebudeš dneska? A vrbání? Já jsem celá ty vole špinavá. Zvedni tu nohu, vidíš to jo? Tak to je těžký. Mám pečismu.